Nám přináší Střída Sport, výhradní dodavatel hokejového zboží značky Reebok. Čistá hraně, polovina vítězství je pro nás. Abe, váš profesionální partner v odpadovém hospodářství. Car & Van Store. Použitá osobní a užitková vozidla a služby od Mercedes-Benz. Prodej, výkup, protiúčet, jasný úvod, servisní historie, možnost financování. Car & Van Store. A jsou tady další narozeniny dnešního odpoledne Pavlíkovi a Markéce. Všechno nejlepší k narozeninám přeje taťka s mamkou.